Tak já bych vás asi poprosila, že bychom začali s dalším panelem. Tak já vás vítám na další části naší konference, která bude věnována Ministerstvu spravedlnosti, tedy dalšímu důležitému článku a další takové záležitosti, které se věnují naše společné projekty. Nejprve bych vám ohlásila tedy nějaké změny, ke kterým dochází. Takže proti programu, který máte před sebou, nebo jste viděli, panel zahájí tady vedle mě přítomný Jiří Urbán s referátem o roli bezpečnostních pětek. Potom tady budou následovat kolegové z právnické fakulty a z jejich referáty o Ministerstvu spravedlnosti. Já jsem tady teď v roli moderátora, ale zjistila jsem, že jsem byla napsána i jako referující a že bych měla mít referát na téma činnost Ministerstva spravedlnosti. Je to moje velká chyba, že jsem program odsouhlasila s tím, že jsem si nevšimla, že mám mít tento referát. My budeme mít odpoledne s mou kolegyní z Národního archivu Karolínou Šimunkovou tentokrát jiný referát, budeme se věnovat jiné složce justice a budou to tentokrát generální prokuratury. A nyní bych tedy poprosila Jiřího Urbana, aby, který tedy potom z časových důvodů nemůže být tady odpoledne na konferenci, aby nás seznámil se svým referátem na téma bezpečnostní trojky a pětky. O mikrofon. Tak ještě jednou dobrý den, nebo dobré téměř poledne. Omlouvám se za tu změnu. Ve 2 hodiny už musím sedět ve vlaku směrem na Pardubickou univerzitu. Proto ta malá technická změna v programu. To téma, které už představila Alenka, je vymezeno v relativně krátkým časovým obdobím let 1949 až 1951, ve kterém působily okresní bezpečnostní trojky a krajské bezpečnostní pětky. Skrze vlastně tenhle ten systém vlastně z centra přes kraje až do jednotlivých okresů fungovalo po řekněme těch úvodních 10-12 měsících, dá se říct, perfektní propojení z regionu, ze všech regionů tehdejšího Československa až do samotného ústředí. Tím ústředím, abych byl přesný, tím nejvyšším místem byla takzvaná ústřední bezpečnostní pětka nebo také bezpečnostní komise UBKSČ, kterou v tuhletu dobu personifikoval Rudolf Slánský, co by generální tajemník KSČ, Karel Schwab, co by šéf bezpečnostního oddělení UVKSČ, Jindřich Veselý, co by velitel státní bezpečnosti a dále Ladislav Kopřiva za funkci vedoucího kádrového odboru UVKSČ, a jako poslední Alexej Čepička, co by ministr národní obrany. To bylo v podstatě to, řekněme, nervové centrum, u kterého se zbíhaly informace jdoucí skrze bezpečnostní trojky z okresu a přes bezpečnostní pětky v krajích do toho centra. Pojďme si říct něco na základního k jejich ustavení a složení a k vymezení rolí, tak jak se vyvíjelo a tím se také dostaneme k tomu, proč je vlastně tenhle ten příspěvek, tato tématika vřazena do konference o československé justici. Tyhle ty bezpečnostní tělesa, abych našel nějaký jednotný výraz pro trojky a pětky, byly zřízeny na základě usnesení Bezpečnostní komise UVKSČ z 2. února 1949. Jejich prvotními úkoly bylo kontrolovat a pomáhat práci bezpečnostních orgánů a řešit personální otázky. Konkrétně, když si dovolím krátký citát, bezpečnostní pětky se musí cítit zodpovědně za bezpečnostní stav v kraji. Konec citace, krátký úsek z pokynu
k jejich ustavení. Jejich členové se měli soustředit na nejdůležitější úkoly na politickém a hospodářském úseku. V každém kraji měli vlastně v průběhu té první poloviny roku 49, předesílám, že ne všude se to podařilo, vypracovat seznamy provozů důležitých jak hospodářsky, tak samozřejmě politicky. Zdůrazňuji, že to politické hledisko vlastně protínalo na celé to tříleté období fungování těchto těles. Dále vytvořit přehled o stavu a vývoji kriminality, podchytit evidenci všech v uvozovkách nespolehlivých politických živlů a měli věnovat pozornost kromě třeba požárních sborů, také hlavně, a to je ta personální linka, náboru do bezpečnostních složek. Samozřejmě zase tam nechybí důraz, že ten nábor má být jaksi zaměřen na řady uvědomělých dělníků a mládeže. Bezpečnostní pětky byly politicky zodpovědné straně za bezpečnost v kraji a za čistotu, za mravní čistotu a politickou čistotu ve Sboru národní bezpečnosti. To je vlastně jedna z těch hlavních tezí stojících v závěru těch ustavujících směrnic. Opět tady zdůrazňuju, že šlo o politický orgán, nikoli o správní orgán. Tak teď k tomu důležitému složení. Krajské bezpečnostní pětky byly tvořeny osobou krajského vedoucího nebo také někdy politického. V podstatě jde o identickou funkci vedoucího tajemníka KVKSČ, tedy krajského výboru strany. Dále osobou bezpečnostního tajemníka na krajského výboru strany. Poté bezpečnostního referenta na krajských národních výborů, tam je teda propojení vlastně do té správní roviny. A samozřejmě velitelem nebo veliteli bezpečnostních složek, tedy konkrétně velitelem státní bezpečnosti a velitelem národní bezpečnosti, rozumějme, tedy sjednoceného sboru národní bezpečnosti. Tam, kde vlastně šlo o kraje, kde bylo sídlo praporu pohraniční stráže, tak měl vlastně docházet do těchto pětek, respektive šestek krajských, i velitel praporu pohraniční stráže. Další funkcionáři, ať už šlo o velitele lidových milic, anebo pro nás později velice důležité zapojení prokurátorů, měli být zváni na porady krajských bezpečnostních pětek jen jako referenti k určitému bodu. A k tomu můžeme dodat, že samozřejmě na základě konkrétního bodu, konkrétní problematiky, která se v té které schůzi probírala, tam zkrátka mohl přijít i řekněme ředitel státního statku nebo traktorové stanice podle té tématiky. Pokud se některý člen bezpečnostní pětky chtěl nechat zastupovat, a tam nám to ukazuje právě na, řekněme, důraz na to utajení a důležitost těchto vlastně extra těles, extra politických orgánů, měl vlastně požádat bezpečnostní odbor UVKSČ o povolení toho zastoupení. K té okresní úrovni a ke složení okresních bezpečnostních trojek. V podstatě v rámci toho okresu šlo o identické zastoupení vedoucího politického tajemníka, akorát že ne nikoli krajského, ale okresního výboru strany, který trojice předsedal. Dále bezpečnostní referent okresního národního výboru, opět reprezentující to propojení na ty správní orgány.
a dále velitel národní bezpečnosti, rozumíme tedy sjednoceného sboru na národní bezpečnosti. Ovšem pozor, je potřeba říct, že vlastně v těchto letech 49 až 51 vznikaly oddíly a velitelství státní bezpečnosti v jednotlivých okresech a podle těch zápisů, tam, kde se nám dochovaly, je potřeba říct, že vlastně velitel STB v momentě, kdy ten oddíl nebo velitelství bylo v okresu ustaveno, přebírá vlastně tu hlavní roli toho bezpečného zástupce bezpečnosti v trojkách. A velitel té sjednocené linky SNB v podstatě se stává nejčastěji jako zapisovatelem a informátorem, nicméně nehybatelem těch témat a těch řešení, která se v trojkách probírala. Opět zase jenom připomenu, že vlastně už v samém kódu toho ustavení těchto extraorgánů bylo vlastně zakódováno, že máme v názvu trojku, ale už v těch úvodních směrnicích nám vlastně říká, že v momentě toho popsaného vzniku těch velitelství státní bezpečnosti v okrese už se stává čtyřkou. To ovšem nebránilo těm nadřízeným složkám, ať už šlo o krajské pětky, anebo koordinační činnost z ústředí, neustále upozorňovat na nutnost dodržovat to funkcionářské složení a jednotný postup při zacházení se zápisy. Bylo vcelku běžné, že do schůzí v tom úvodním půlroce až roce pravidelně docházeli také předseda okresního národního výboru na té okresní úrovni, respektive KNV na té krajské, a také okresní či krajští prokurátoři. Nicméně ještě v tom úvodním roce fungování byly vlastně tyto trojky a pětky plísněny za to, že nedodržují právě pouze to tématické zúčastnění těchto funkcionářů. V polovině září 1949, tedy zhruba něco více po půl roce od té iniciační směrnice, vysoce postavený pracovník bezpečnostního odboru na sekretariátu UVKSČ, jehož jméno bylo Albert Vyškovský, konstatoval, že krajské bezpečnostní pětky jsou už ustaveny a fungují ve všech krajích, zatímco síť okresních bezpečnostních trojek samozřejmě jaksi zaostávala a tvořila se daleko díl, potřebovala pro tu, řekněme, funkčnost více toho rozjezdového času. Jen podotkněme, že Vyškovský měl ty nejaktuálnější informace, protože právě on v tom aparátu bezpečnostního odboru sekretariátu UVKSČ zodpovídal za práci těch krajských bezpečnostních pětek a okresních bezpečnostních trojek. Na činnost bezpečnostních pětek dohlížel sekretariát UVKSČ skrze svůj bezpečnostní odbor, reprezentovaný nejen Albertem Vyškovským, ale celou řadou dalších funkcionářů a hlavně školitelů, kteří vyjížděli. Cca čtyřikrát do roka navštěvovali schůze každé bezpečnostní, té krajské bezpečnostní pětky a podle jedné zprávy, v podstatě když sumarizujeme ty jejich zprávy, tak řekněme, že takovým styčným důstojníkem pro ten kontakt byl bezpečnostní tajemník KVKSČ, tedy krajského výboru stranického. Ze zájezdů do jednotlivých krajských center byly zhotovovány písemné zprávy pro vedoucího oddělení, tedy Alberta Vyškovského, který podle důležitosti potom rozhodl, zda se předají té centrální bezpečnostní pětce, tak jak jsem ji tady už jmenoval.
Podotkněme, že samozřejmě tyhle ty zprávy z těch zájezdů jsou v podstatě pro nás jako pro historiky nejcennějším pramenem, protože zkrátka popisují tu realitu. Na rozdíl od směrnic, které jak si říkají, jak to má být, tak na ty vizitační zprávy nám říkají, jak to opravdu fungovalo. Podíváme se na náplň práce a praxi. Musíme říct, že schůze jak bezpečnostních pětek, tak bezpečnostních trojek řídili vedoucí straničtí tajemníci. V podstatě muž číslo jedna v té stranické hierarchii, ať už šlo o okres nebo kraj. Ti byli taky formálně zodpovědní za jejich práci. Co se týče pernamence těch porad krajských bezpečnostních pětek, ta, a vlastně to můžeme říct i o trojkách, variovaly v rozmezí jedenkrát za týden až jedenkrát za dva týdny. A když se někde scházeli ještě řídčeji, tak už to samozřejmě potom bylo jako předmětem nějaké výtky. Zprávy ze všech porad bezpečnostních pětek se měly zasílat bezpečnostnímu oddělení u VKSČ osobou, která komunikovala s bezpečnostním odborem sekretariátu u VKSČ, byl bezpečnostní tajemník krajského sekretariátu strany. Na té krajské úrovni to byl právě tento bezpečnostní tajemník stranické organizace, který v podstatě fungoval jako takový sekretář, který připravoval materiál, staral se o dodržování lhůt, navrhoval na pracovní plán, pořad schůzí, funkcionáře, kteří mají být přizváni k určitým bodům a podobně. Bezpečnostní tajemník KVKSČ, tedy krajský, měl zároveň na starosti instruktáž svých okresních kolegů v okresních bezpečnostních trojkách, opět zase po té stranické linii v okresu vlastně personifikované do osoby prvního toho politického tajemníka okresního výboru strany. Zápisy se číslovaly a všichni vlastně členové pětek a trojek měli obdržet jedno vyhotovení pouhého usnesení. Nejpozději do 3 až 4 dnů jej měli vrátit do rukou bezpečnostního tajemníka. Ty kopie byly číslované a vlastně podléhaly jakýmsi bezpečnostním pravidlům s tím, že vlastně jedna kopie putovala z kraje do centra, do bezpečnostního odboru UVKSČ a v případě okresu měla putovat na kraj. Například v Olomouci můžeme pro zajímavost udát, se ustálila praxe velice úzkostlivého střežení obsahu porad pod osobním dohledem vedoucího tajemníka KVKSČ. Byly oproti těm zvyklostem v jiných krajích a v jiných okresech vyhotovávány pouhé 2 zápisy. Jeden se zasílal bezpečnostnímu odboru VKSČ, jak říkali pravidla, a druhý zůstával v trezoru krajského stranického sekretariátu a jednotliví členové té bezpečnostní pětky olomoucké si mohli pouze jaksi udělat nějaké stručné výpisky, ve zkratkách poznamenat body. Když se podíváme na tyhle ty regule versus nějaké střípky z té praxe, je potřeba říct, nebo alespoň na chvíli udělat zastávku u pramenu. Zatímco ta směrnice o zasílání kopie zápisu schůzky bezpečnostních pětek do ústředí se držela a díky tomu vlastně ve fondu branné a bezpečnostní oddělení UVKSČ dnes vlastně můžeme ze všech krajů minimálně českých a moravských studovat v zápisy bezpečnostních pětek. Ta praxe v okresech je velice tristní a pro nás jako pro historiky ten materiál dost kusí.
když se podíváme do sítě oblastních archivů, které vlastně jako ve svých fondech krajského výboru KSČ pro daný region by měly shromažďovat pod nějakou signaturou ty zápisy z jednotlivých okresů, zjistíme, že vlastně jejich přítomnost je jako naprosto raritní a v momentě, kdy na ně v archivu narazíme, tak je opravdu důvod k radosti. A situace v síti okresních archivů je o něco lepší než spoléhání na tu zasílací povinnost do krajů. Ale zase, když udám příklad z východních Čech, kde jsem jako zmapoval vlastně všechny regionální archivy, tak vlastně z těch okresů se vlastně dochovaly vkusem sledu pro Královéhradecký okres, řekněme nejširší řadě pro okres Královéhradecký, v kuse řadě pro Novopatsko a vysloveně ve střípkách pro Převouč, což znamená, že jde vlastně o méně než čtvrtinu okresů tehdejších východočeských krajů, tedy na Hrad Královéhradeckého, tehdy Hradeckého, z Královéhradeckého a Pardubického. Je potřeba hledat, ještě abych dokončil tu zmínku ke zdrojům, opět v té stranické linii a v těch fondech okresního výboru strany, to bývá nejčastěji skryto v agendě tedy prvního tajemníka, po případě třetího bezpečnostního referátu té správní linie, tedy okresních národních výborů. Tak, pojďme dál k tomu kruciálnímu bodu, který nám prozradí, proč téma bezpečnostních trojek a pětek zapadá do konference o justici. V dubnu 1950 Albert Vyškovský informoval krajské bezpečnostní tajemníky o záměru vyslat prokurátory do bezpečnostních pětek, a to v nejbližší době. Tou dobou už bylo doplnění směrnic pro práci bezpečnostních pětek v bezpečnostní komisi už vlastně takřka hotové. Stranický bezpečnostní aparát totiž do směrnice podrobně zapracoval nové úkoly bezpečnostních pětek vyplývající z účasti zástupce krajské prokuratury na jejich práci. Jen pro zajímavost, jelikož jsem se vloudil do panelu v Ministerstvu spravedlnosti, tak doplňme, že tohleto vlastně doplnění těch pravomocí a náplně práce dostal na starosti doktor Karel Klaus z Ministerstva spravedlnosti a za ten bezpečnostní aparát VKSČ samozřejmě Vyškovský. Není asi úplně od věci zmínit, že Karel Klaus při téhleté příležitosti se snažil prosadit, aby krajské bezpečnostní pětky v pravidelných půlročních intervalech prověřovaly všechny prokurátory a trestní soudce. Pro prokurátory, kteří se stali členy krajské bezpečnostní pětky, byly vytvořeny speciální směrnice, které si týkaly postupu v případech, kde bylo možno uložit absolutní trest. To opět zase vlastně koresponduje s tím centrálním pohledem bezpečnostní komise, která tyhle ty případy bez výjimky dostávala na stůl. Na počátku roku 1951 byly směrnice pro činnost bezpečnostních pětek opět doplněny. Zástupci krajské prokuratury, krajských prokuratur měli nyní informovat bezpečnostní pětky, cituji, o všech zásadních otázkách justice, které jsou důležité z hlediska bezpečnosti. Konec citace. Členové bezpečnostních pětek dostali za úkol projednávat politickou a bezpečnostní přípravu významnějších procesů. Opět zase jaksi významnější z hlediska, nebo z toho politického hlediska, tak jak ho přisoudili dělandemní funkcionáři. V pravidelných intervalech krajské bezpečnostní pětky měly podávat situační zprávy,
které, jak už jsem zmiňoval, jsou výborným a dochovaným pramenem v tom fondu brané a bezpečnostní oddělení UEKSČ. Ty bezpečnostní nebo ty situační zprávy, pardon, se měly týkat deliktů podle zákona na ochranu republiky. Posléze samozřejmě, když překročíme období srpna 1950, tak na nových trestních zákonů. Dále se měly týkat trestných činů poškozujících národní, komunální a takzvané družstevní podnikání. Dále deliktů směřujících proti zemědělské politice strany. Tady si neodpustím zmínku, že se stoupíme-li do té okresní úrovně okresních bezpečnostních trojek, tak vlastně počínaje únorem 1949, kdy byla kolektivizace v Československu odstartována a řekněme takovému ročnímu rozjezdu, které potřebovaly ty bezpečnostní trojky v okresech, se potom v roce 50 a 51 to prosazování zemědělské politiky strany na té okresní úrovni stává opravdu tématem číslo jedna, včetně samozřejmě na těch výstřelků třídní justice v podobě jaksi třídního posuzování toho kterého deliktu. Zpátky k situačním zprávám. Speciální kolonka byla věnována trestním činům spáchaným církevními funkcionáři, ale také obecné kriminalitě zasahující černý obchod, dopravní nehody a především požáry. A speciální kolonka byla věnována zločinnosti mládeže. Závěrem se konstatovalo na začátku roku 51, že samozřejmě obdobným způsobem mají představitelé krajských bezpečnostních pětek vypracovat tyto směrnice a tyto pokyny pro své okresní kolegy, tedy pro okresní bezpečnostní trojky. Okresní bezpečnostní strojky záhy vlastně po pravidelné docházce nebo po započetí pravidelné docházky okresních prokurátorů dostali za úkol rozhodovat, zda vlastně konkrétní trestný čin nebo řekněme trestní delikt bude stíhán soudně a nebo správně, tedy po té linii trestních nalézacích komisí při národních výborech. Na základě předchozí praxe máme zmínku z května 1951, tedy vlastně záhy po tom pokynu ze začátku roku, kdy mají být přibráni prokurátoři do bezpečnostních trojek i pětek, na výtku, která výslovně zakazuje, aby okresní bezpečnostní trojky určovaly výši trestu. Jinými slovy, samozřejmě, když se něco vytýká, tak nám to říká, že ta praxe byla taková, že se tak dělo. Okresní bezpečnostní trojky v podstatě jako rozdělovaly tu trestní agendu mezi to správní a soudní trestání podle toho, nebo měli zhodnotit, co prospěje více politické situaci. Například bezpečnostní tajemník pardubického krajského výboru KSČ Jan vyčítal si záhy po začlenění prokurátorů do okresních bezpečnostních trojek musel postesknout, že nejen tedy, že některé trojky v některých okresech jako nejsou schopny vyhotovovat jednotnou formou ty zápisy, ale a nejsou schopny se třeba pravidelně scházet, ale také nejsou schopny držet tu linku, nemluvit výslovně o výších trestů. Když přejdu ke konkrétní zmínce týkající se... Kolik mám času? Ještě můžu, tak. Ještě čas i na konkrétní zmínky, tak si neodpustím vlastně uvést příklad dalšího, řekněme,
potvrzující kontinuitu toho narušování těch předpisů, nebo spíš toho přání jako výslovně neprojednávat výši trestu. Jde o instruktora Havelku, který nám z Plzeňského kraje zanechal zprávu, ve které se hovoří, když budu parafrázovat, abych nezdržoval dlouhou citací, o tom, že je zkrátka při přípravě veřejného politického procesu, kromě těch technických záležitostí, dobré také přizvat k jednání předsedu Senátu, tedy soudního Senátu projednávající danou trestní věc. Může nám to jakoby připadat dneska při dnešních znalostech fungování justice, co by vlastně politického nástroje, tak nějak zvláštní, nicméně v kontextu, řekněme, doslovných zmínek v těch dochovaných zápisech je vůbec vlastně jako písemný doklad o tom, že byl do trojky přizván i soudce něčím naprosto výjimečným. Naprosto běžné byly ty prokurátorské zmínky třeba v den konání procesu, kdy si prokurátor, a tom máme dochováno vlastně v prokurátorských denících, v denících trestní věci, kdy si na zadní stranu svých lístečků jaksi poznamenávali, že je potřeba projednat v okresní, respektive krajské bezpečnostní trojice nebo pětce. Další takovouhle zmínku můžeme zachytit v příkladě, nebo na příkladě sekretariátu KVKSČ v Pardubicích, který rozeslal do všech okresů své připomínky k práci okresních bezpečnostních trojek. Niž varoval, nyní cituji, nevyslovujte se nikdy před prokurátorem k výši trestu, oni si poznamenávají na spisy. Konec citace. Znamená zase doklad toho, že ta praxe přetrvávala vlastně až do konce fungování těchto mimořádných bezpečnostních těles, neboť citát pochází z konce roku 1951. A jelikož cítím, že můj čas není neomezený a rád bych byl zdvořilý vůči dalším řečníkům, alespoň v rychlosti nějaká sumarizace. Když se podíváme vlastně na to období začátku roku 1949, kdy na tyhle ty tělesa byly zřízeny, tak v průběhu vlastně prvního roku, dejme tomu nějaké zásadní fungování, lze sledovat na té krajské úrovni, na úrovni krajských bezpečnostních pětek. Naopak v roce 1950 a 1951 už se jaksi velice čile rozjela ta praxe fungování okresních bezpečnostních trojek jako toho tělesa, řekněme, nejblíž té každodenní realitě a toho provádění konec konců i v trestní agendě, když pomineme jaksi tu spadající pod státní soud, tak první instance byly okresní soudy. A počínaje květnem 1950, kdy vlastně je doložena přítomnost prokurátorů už v celé té síti, jak bezpečnostních trojek, tak bezpečnostních pětek, tak můžeme hovořit o naprosto bezprecedentním vlastně tělese, nezakotveném v žádném vlastně, řekněme, veřejně vyhlášeném předpise, které na úrovni především okresů vlastně rozhoduje podle toho politického klíče jednak o rozdělení agendy, když se budeme bavit o té
správní versus soudní rovině, ale také prostě o personálních a další problematice, kterou jsem zmiňoval v úvodu. V samotném závěru se sluší říct, že okresní bezpečnostní trojky spolu s krajskými bezpečnostními pětkami začaly zanikat v průběhu podzimu 1951. Logicky se musíme zeptat, proč. Ta otázka není úplně jasně osvětlitelná z pohledu jako dochovaných dokumentů, nicméně je jasně spojitelná s mocenským pádem Rudolfa Slánského, který si měl až do odstavení z těch funkcí na podzim 51 nejvyšší slovo v tom bezpečnostním aparátu. Podařilo se mu vlastně ze těch třech let funkčnosti bezesporu na ty dva, rok 1950 a 1951, vlastně uvést v život systém, který naprosto perfektně a bezprecedentně propojoval to bezpečnostní a politické dění z okresu až do centra. A tím bych skončil. Děkuji za pozornost. Děkuji přednášejícímu Jiřímu Urbanovi za referát. Z obsahu toho jeho příspěvku vidíme jasně, že role bezpečnostních a pětek jednoznačně na naši konferenci patří, protože zkoumáme-li mašinérii justice na počátku 50. let, na roli bezpečnostních pětek vždycky narazíme. Za cené pokládám i to, že nás Jiří seznámil blíže s tím, třeba v jakých archivech a jakým způsobem jsou dochované materiály k fungování těchto orgánů. No a potom tady ještě taková malá zmínka, všichni jsme se tady na sebe podívali s referujícími ostatními, když Jiří Urban zmínil jméno neblaze proslulého Karla Klose, protože mluvíme-li o fungování Ministerstva spravedlnosti a o proces 50. let, toto jméno vyslovujeme prakticky nepřetržitě. A často si říkám, že jeho den snad musel mít 48 hodin, protože jinak to ani není možné, co všechno stihl. A ještě jedna malá zmínka, kterou si snad můžu dovolit, když jsem měla mít referát, že škoda, jak říkal pan profesor Kuklík, jak velmi důležitá byla role lidí na Ministerstvu spravedlnosti a určitě by nás zajímalo i jejich osudy, kdo to vlastně byl. A tady často tápeme a stále se nám nedaří o osudech těchto lidí právě i díky nezachovanosti fondů Ministerstva spravedlnosti, přesně řečeno personálních spisů zaměstnanců Ministerstva spravedlnosti, něco bližšího se o těchto lidech dozvědět. No a nyní se vrátím k Ministerstvu spravedlnosti a ke svým dvěma kolegům tady po mé pravici. Jsou to absolventi právnické fakulty, dříve to byli naši badatelé, byli to studenti, dnes jsou to absolventi a s radostí můžu říci, že i částečně naši kolegové. Naše vzájemná spolupráce na projektu právě justice 50. letech a právě na fungování Ministerstva spravedlnosti, doufám, že mohu říci, že už nese své plody a je určitě přínosná pro Národní archiv a doufám, že je přínosná i pro naše kolegy. Protože před dvěma lety jsem zmiňovala na první naší konferenci to, že máme obrovský fond Ministerstva spravedlnosti, který je 100% zajímavý, ale v podstatě nejsme si vůbec jistí a nemáme zpřehledněno, co v tom je. Proto zde právě velice, velice hodnotím roli tady kolegů Ivany Bláhové, Lukáše Blaška a dalších, kteří nám právě s přehledňováním fondu ministerstva velice pomáhají i se svou erudicí a s obrovským nasazením. A výsledkem této spolupráce je potom třeba i to, že můžeme dnes určitě mnohem přesněji popsat právě fungování ministerstva spravedlnosti i třeba další věci, které se tohoto orgánu týkají. A nyní bych tedy poprosila Ivanu Bláhovou, aby vystoupila se svým příspěvkem, který je nazván Vnitřní organizace Ministerstva spravedlnosti. Děkuji za slovo, nevím, jestli to spuštění, jestli mě slyšen. Asi ne. To červený? Teď už funguje? Ne. Funguje. Svítí, ale jo, už. Blíž. Nevím,
funguje, tak já se pokusím nějak s tím do zápasy. Dobrý den, dámy a pánové. Můj příspěvek dneska se týká organizace Ministerstva spravedlnosti v letech 1948 až 1953. Řekla bych, že tak, jak říkala kolegyně Alenka Šimánková, že ani já se nevyhnu jménu náměstka Karla Klose, že to je skutečně osoba, která tím ministerstvem v té době prochází a je naprosto nepominutelná, protože se u ní scházejí veškeré ty nitky a ovlivňuje téměř veškeré dění. Pokud jde o organizaci vůbec orgánů veřejné správy, tak je vždycky velmi důležité se podívat na to, jak fungují, jak jsou strukturovány, podle jakého klíče ta struktura je postavena, protože ne vždycky organizace té struktury je tedy postavena přísně logicky anebo přísně podle nějaké předem dané koncepce, a to platí zvláště v době těch určitých politických a historických zvratů, zejména tady teďka po roce 48, myslím, že poměrně názorně uvidíte, jak dochází k opuštění nějaké koncepce, která na ministerstvu existovala, a jak se tedy i ta struktura dá přetavit v úplně jiný systém. Doufám, že tady ten příspěvek nebude příliš nudný a příliš popisný. Pokusím se vás upozornit v té záplavě informací, které ještě uvidíte, na ty nejdůležitější body, které jsou charakteristické pro proměny Ministerstva spravedlnosti. Jinak pokud jde o otázky, na které jsem se zaměřovala při výzkumu právě v archivním fondu Ministerstva spravedlnosti, tak to byla především otázka kontinuity. To znamená, jestli to ministerstvo fungovalo v době poúnorové obdobným způsobem jako v době předúnorové, to znamená, jestli tedy samotný únor znamenal pro tu organizaci struktury Ministerstva spravedlnosti nějaký významný předěl. Druhá otázka byla, jestli v případě, že ty změny přišly, byly tyto změny zásadní. Jestli nedocházelo jenom k nějakým kosmetickým úpravám, které by vyhovovaly momentálním potřebám nového ministra, nebo řekněme tedy nového i režimu. A zároveň tedy jsem se snažila postihnout i důvody těch změn. Další otázkou, která s tím velmi úzce souvisí, jsou potom personální otázky, a o těch se zmíním na konci tohoto příspěvku poněkud okrajověji, protože to už je zase samostatná kapitola, byť tedy s tématem té organizace související. Ještě možná jedna poznámka na okraj. Ten dnešní příspěvek je opravdu zaměřený na tu strukturu a na to hierarchické členění, čili neočekávejte informace o náplni práce, protože to by bylo skutečně na dlouhé povídání, i vzhledem k tomu, že třeba v důsledku těch organizačních změn se potom agenda často překrývala a muselo se tam vlastně s tímto ministerstvo vypořádat, a nebylo to úplně jednoduché. Čili pro přehled, první organizační řád, který v archivním fondu máme, je organizační řád z roku 1947 z podzimu. A tenhle organizační řád bych označila za asi ten nejdůležitější, protože nám zároveň poskytuje velké množství personálních informací, včetně stranické příslušnosti referentů Ministerstva spravedlnosti. Můžete vidět na té prezentaci za mnou, že ta organizační struktura je poměrně jednoduchá, to znamená, máme tam nějaký prezidiální odbor, to znamená ten správní, který se zabývá vlastně fungováním ministerstva jako takového. Potom tam jsou odbory už věcné, číslované, jsou to tedy věci osobní, organizační, to se týká právě justice. A potom tedy odbor zaměřený na civilní právo, na mezinárodní hospodářské právo, na trestní právo. To jsou ty stěžejní odbory z hlediska jednak tedy normotvorby a jednak taky vlastně dohledu nad soudnictvím. A potom tedy samostatný odbor vězeňství, který spojuje vlastně všechny ty funkce dohromady. Na dalším obrázku, no, bohužel, já jsem byla nucena z důvodu tedy technických potíží připravit tu prezentaci dnes ráno znovu. A jsem si vědoma toho, že je to poměrně
nepřehledné, že těch informací je tam hodně. Ty původní pavoučci by zřejmě byly tedy výhodnější nebo vhodnější. Tady jenom, když se podíváte na tu strukturu, tak je poměrně jasně vidět, že je tam volený klíč odborného přístupu. To znamená, snažíme se členit ty odbory tak, aby to bylo logické i z hlediska těch jednotlivých právních odvětví, tak, aby to bylo, byly ty obory pokud možno příslušné, pardon, příbuzné, a aby vlastně pokud možno byly také spojeny ty činnosti ministerstva, které souvisejí s daným právním oborem. Typicky třeba to vidíte na odboru trestního práva, to znamená, tam máme jak otázky legislativy, tak vlastně dohledu nad soudnictvím, ale i třeba otázky milostí, a je tam teda samostatné oddělení retribuční, na to bych vás zvláště upozornila, protože tohle oddělení vlastně mělo skončit, mělo být na ministerstvu pouze po přechodnou dobu, ale právě s obnovením agendy retribuce v roce 1948 toto oddělení bylo výrazně posíleno, a to nejenom po personální stránce, ale i vlastně z hlediska své agendy. Tak. Další organizační řád vzniká na začátku roku 1948. Zdálo by se, že je to tady projev těch revolučních změn. Přichází ten organizační řád v dubnu 1948 a tady vidíte, že vlastně ten základ toho organizačního řádu zůstává stejný. Prezidiální odbor, nějaký personální odbor, potom dva odbory tedy věnované jednotlivým právním oborům, s tím, že tam došlo tedy ke sloučení dvou odborů, samostatný vězeňský odbor a pak tedy načrtnutý odbor právnické dvouletky. Čili ta základní struktura zůstává stejná, to, co přichází nově, je kabinet. Ten kabinet ale fungoval už před rokem 1948, ovšem pouze v té rovině, že tam byly dva osobní tajemníci ministra. Podle organizačního řádu z roku 1948 se ten kabinet stává vlastně poměrně důležitým orgánem, který začíná vlastně přebírat to řízení ministerstva, takový jako pomocný orgán ministra, kde se tady všechno konzultuje, kam se postupně centralizuje veškerá správová povinnost, kam přicházejí veškeré výkazy, a na základě toho potom tedy ministr, respektive jeho náměstek, a většinou je to Karel Klos, který tedy se už v téhle době stává přednostou kabinetu, tak vlastně tady se všechno soustředí a tady potom vlastně se vyhodnocují ty informace a to ministerstvo se dále řídí. Tak, pak samozřejmě ještě šestka jako politický orgán, ale ta stojí tak jako trochu stranou té organizační struktury. Tak doufám, že je to aspoň, no, moc to není přečtení, omlouvám se ještě jednou. Tady vidíte v podstatě struktura toho prezidiálního správního odboru zůstává v podstatě stejná, přichází tam akorát evidence, což znamená, začínáme tam na centrální úrovni sbírat informace o zaměstnancích nejen ministerstva, ale i justice. V těch dalších oblastech tam je to především snaha o nějaké zjednodušení té správy v oblasti personální. Odbory dále působí vlastně stejně, to znamená hospodářské, civilní právo, mezinárodní právo, trestní odbor, tady pořád vidíte ještě tu retribuci, a vězeňský odbor taky v podstatě víceméně nezměněná struktura. Čili dá se říct, že ty změny v roce 1948 byly takové kosmetické, došlo tam k některým úpravám, třeba i na základě přijatých právních předpisů, tak aby agenda odpovídala její rozdělení, ale žádné převratné změny to nebyly. Co je nepoměrně zajímavější, je organizační řád z roku 1949. Tady už kabinet není a v podstatě nahrazuje ho rozdělení činnosti ministerstva podle oborů pod jednotlivé náměstky, což jsou tady zase Karel Klos, je tam potom ještě Alfred Ressler a tak, teď u Hrafa nevím křestní jména, tak mě budete muset. Otakar Hraf, děkuju. Takže tihle náměstci, kabinet tedy už formálně dále nefunguje. Když se podíváte na to základní rozdělení struktury, je v podstatě zase stejné, a akorát si můžete všimnout, na posledním místě je kodifikační odbor, v roce 1948 tam byla právnická dvouletka. Ten
odbor pro právnickou dvouletku vlastně v tom organizačním řádu z roku 48 je jenom zmíněný. Tam není nic, není tam jeho další členění, není tam jeho agenda, není tam žádné personální obsazení. To znamená, z toho dokumentu se jenom dozvídáme, že ministerstvo plánovalo takový orgán nebo takový odbor založit. V průběhu léta, možná podzimu, ten odbor skutečně vzniká, a v průběhu podzimu pak vzniká ještě jeden organizační řád, o kterém se ale lze domnívat, že vlastně nikdy neplatil, ne, to není úplně přímo organizační řád, spíš je to takový dokument popisující fungování ministerstva, počínaje třeba i tím kabinetem přes jednotlivé odbory a vlastně styky s politickými orgány, včetně teda UVKSČ a jeho dalších složek. A teprve vlastně v roce 49 zjišťujeme, že existuje nějaký kodifikační odbor s pevnou strukturou. Ta struktura, aspoň trošku snad bude k přečtení, je tam nějakých 7 oddělení, přičemž ty se mají právě věnovat jednak pomoci při těch kodifikačních pracích a jednak tedy i některým věcným otázkám, s tím, že sem se vlastně přesouvá otázka komparace a otázka studia cizích právních řádů, ale nerada bych tuhle problematiku tady šířeji rozváděla, než to bude ještě obsahem příspěvku tady kolegy Blažka. Z dalších změn v tom roce 49 opravdu jenom stručně, protože je to špatně vidět, dovoluji si poukázat, mezi prvním a druhým odborem se vyčlenuje dohled nad soudy, který teď nově vlastně už nespadá pod žádné oddělení. A taky vlastně se nám sem už vkrádá agenda Právnického ústavu Ministerstva spravedlnosti a tedy také právnické školy pracujících, které začínají fungovat od konce roku 1948. Tak. Struktura z roku 50. Vidíte, že se nám to tady mění jak na běžícím páse. V podstatě každý rok vzniká nová organizační struktura ministerstva. Ale v podstatě ty změny zatím nebyly nikterak převratné. V roce 1950 je ta změna už nepoměrně důležitější a jako mění v podstatě to uspořádání ministerstva. Problém je v tom, že my o té změně organizace v podstatě nic nevíme. Já jsem nějakým způsobem rekonstruovala fungování ministerstva nebo rozložení těch odborů, ale pouze na základě dochovaných plánů ministerstva na rok 1950. S tím, že vycházím z hypotézy, že jestliže dřívější označování oddělení bylo 1/1, tak i teď 1/1 bude oddělení. A na základě toho tedy tvrdím, že nějaká oddělení fungovala. Další takový drobný háček je v tom, že vlastně ty plány v roce 50 jsou rozděleny do 4 čtvrtletí. A v každém tom čtvrtletí potom ta rekonstruovaná struktura ministerstva vypadá trošku jinak. Dochází tam k vyčleňování některých oddělení, některá zanikají, někde ta agenda přechází. A tady teda na tomhle obrázku vidíte, jak ta struktura tady pravděpodobně vypadala na základě těch plánů. S tím, že třeba to 5. oddělení propagace edice se vyčleňuje z odboru legislativy až v tom posledním čtvrtletí roku 1950. Z téhle struktury je také velmi zřejmé, kde ležel ten hlavní zájem ministerstva z hlediska jeho práce. Vidíte, že vlastně nejdůležitější na prvním místě vlastně už není správa toho úřadu a vlastně otázky justice, ale je to jedna finanční kontrola, finanční plánování, hospodářské plánování, skutečně je to snaha o přebudování toho rezortu, na druhém místě rovnou ty kádry a potom tedy kontrola. S tím, že u té legislativy tam to trošičku vypadá, že po konci právnické dvouletky ministerstvo vlastně neví, co s tím. Takže to, co považujeme možná za tu základní činnost ministerstva, to znamená normotvorba v oblasti práva občanského, trestního,
tak ta se dostává vlastně na vedlejší kolej. V tom roce 50 tam pořád ještě zbývá nějaká agenda z těch dvouletkových kodifikací, ale pak najednou tam jako vzniká oddělení ostatní legislativy, zřejmě tedy nevíme, jak to nazvat, nevíme, co s tím, vkládá se tam vlastně ta vězeňská legislativa, je tam oddělení mezinárodní legislativy, najednou zvláštní oddělení v některém čtvrtletí, vyčleněné pouze pro ty otázky, jako je hrazení nákladů soudního řízení, stanovení soudních poplatků. Takže je to známka toho, že si teda ministerstvo skutečně s tou legislativou nevědělo rady a přestalo jí přikládat tak velkou důležitost. No a poslední z těch organizačních řádů je ten z roku 1952, který tedy platil od roku 1953. A tady už se můžete všimnout, že ta struktura je naprosto jiná. Lze tam vysledovat určitý trend k větší hierarchizaci a k vlastně silnějšímu zavedení principu subordinace, protože vlastně ty, teď už budu říkat radši jenom složky, ministerstva jsou rozděleny na ty, které jsou podřízeny ministru, ty, které jsou podřízeny prvnímu náměstku a druhému náměstku. A pak je tam tedy přidruženě právnický ústav ministerstva spravedlnosti. Když se zase podíváte, tak je tam pod ministrem spravedlnosti hned první a druhý náměstek, čili je tam patrná ta hierarchie. A pokud jde třeba o správu soudů, což je velmi důležitá otázka při posuzování činnosti ministerstva spravedlnosti, tak si všimněte, že vojenské soudy zůstávají pod ministrem spravedlnosti, zatímco správa obecných soudů je až vlastně pod prvním náměstkem. Velmi zajímavé je taky umístění té legislativy, to znamená, je pod tím prvním náměstkem, tady už je rozdělená na vlastní, cizí a zahraniční nebo mezinárodní, s tím, že to je takové už potom členění, které třeba vydrželo i dodnes, přestože dnes teda ta legislativa je na ministerstvu ještě členěná podle jednotlivých právních oborů. Tak. Ještě tady k tomu organizačnímu řádu, zase je tam teda velká složka těch ekonomických funkcí, poukazuju na oddělení advokacie, které jako záhadným způsobem patří k té finanční a ekonomické správě. To jako přičlenění mi přijde naprosto nelogické a jako očekávala bych ho někde třeba u té správy soudu nebo ještě v jiné agendě, třeba i přímo pod ministrem, ale evidentně ta vůle k tomu nebyla. Jestli jste si to aspoň trochu pročítali, mohli jste si všimnout, že tady vlastně ty složky ministerstva už nejsou odbory členěné na oddělení, ale už se tady najednou objevují zprávy, oddělení na stejné úrovni jako odbory, čili ta struktura je taková nesourodá a nedá se tady říci, že vlastně nutně by bylo oddělení menší nebo méně významné, než je odbor, nebo že oddělení by vždycky muselo být nějakou složkou některého odboru. Podle jakého klíče bylo takhle ministerstvo uspořádáno, to zatím nevíme, protože ani ten statut z roku 53, byť popisuje úkoly ministerstva, včetně té agendy, tak nemá žádnou důvodovou zprávu, která by nám řekla, na základě čeho tedy bylo rozhodnuto, že legislativa bude odbor a advokacie bude oddělení. Ale to je předmětem ještě mého dalšího zkoumání, stejně tak jako otázka toho, jestli třeba tahle změna struktury ministerstva nějak dále souvisela s organizačními změnami v orgánech státní správy právě v roce 52-53, protože, a to je ještě důležité tady zmínit, a vlastně od roku 1953 fungovaly i krajské správy ministerstva spravedlnosti v jednotlivých krajích při krajských soudech, a vlastně připravoval se přechod agendy ministerstva spravedlnosti spočívající ve správě soudnictví na ty jednotlivé krajské správy, respektive potom později na krajské národní výbory. Ale tedy k tomu nedošlo. Pouze stručně k personální situaci na ministerstvu. Už vás nebudu dál mučit těmi organizačními řády a otázkami struktury. Tohle je pouze stručný přehled toho, kolik bylo kdy systemizováno zaměstnanců, kolik jich ve skutečnosti na ministerstvu pracovalo. Pokud se nám to tedy podařilo vypátrat, někde tam jsou ještě poznámky, třeba vidíte, kolik tam pracovalo celkem právníků ve které době.
A tady je poměrně důležité a důležitý výstup z toho našeho výzkumu spočívající v tom, že na základě třeba stranické příslušnosti my nemůžeme říci, že by bezprostředně po únoru na ministerstvu proběhla nějaká zásadní čistka. V podstatě těch lidí odchází poměrně málo a dokonce i tedy příslušníci strany národně socialistické, to znamená ze strany bývalého ministra Drtiny, vlastně polovině na ministerstvu dále zůstávají a někteří tedy i ve funkcích přednostů oddělení. Takže s těmi politickými čistkami to nebylo zase až tak horké, ale ta změna přichází potom postupně zase během dalších let, kdy vlastně tihle lidé, kteří z začátku byli nepostradatelní, jsou nahrazováni už těmi dorůstajícími správnými kádry. Mimo jiné třeba i z právnické školy pracujících, byť teda z každého běhu šlo zhruba o jednoho, dva lidi. Tak. Pokud jde o závěry, jak už jsem naznačila, ty změny nebyly podle mého názoru tedy unáhlené, nebyly překotné, docházelo k těm, nebo takhle bezprostředně po únoru docházelo k změnám pouze kosmetickým. Výjimku potom tvoří ten řád organizační z roku 1950, který vlastně po té dvouletce se snaží úplně překotit tu strukturu a organizovat ji nově s tím, že tam ustupuje do pozadí ta legislativa. Problém je v tom, jak už jsem zmiňovala, chybí nám prameny, je to rekonstrukce z těch plánů práce Ministerstva spravedlnosti, čili je tam určitá výhrada toho, že bychom mohli najít ještě tu organizační strukturu v nějaké v ucelenější podobě. Ta organizační struktura z roku 1953, domnívám se, že tady tam dochází k naprostému opuštění toho odborného klíče, rozdělení jednotlivých služeb ministerstva a že tady se přichází k tomu modelu činnostnímu, to znamená to, co dělám, tak to budeme soustředit do jednoho odboru, nikoliv tady podle těch oborů věcných. Posiluje se hierarchická struktura, vlastně vytváří se ta pyramida, kde to patří pod ty náměstky už výslovně, nejenom tím, že tedy někdo má na starosti nějakou agendu. A pak tedy je tam otázka té další reorganizace v dalších orgánech, ústředních orgánech státní správy. Tak a k těm personálním změnám, to jsem říkala, teď vlastně byly také postupné a nějak překotné. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji Ivaně Bláhové za velmi zajímavý referát. Pevně doufám, že ve svém výzkumu bude pokračovat, protože výsledky určitě jsou a pořád můžeme doufat, že právě že protože fond je nespracovaný, že některé další archiváleje najdeme a že se prostě podaří dané záležitosti zpřesňovat. Teď bych mám ještě jednu takovou technickou poznámku s Lukášem Blaškem. Jsme se domluvili, že vzhledem k tomu, že jsme se tak jak to na konferencích bývá, dostali do velkého časového skluzu, takže jeho referát už jsou nějaké organizační změny, přesuneme. A že bychom teď vyhlásili kratunkou diskuzi a potom bude tedy přestávka na oběd. Oběd bude individuální, je tady v okolí, jsou restaurace, jejichž plánek najdete tady na stole, tam můžete najít, kam si můžete zajít. Tak to je jedna věc a teď ještě jenom úplně strašně stručno, pokud máte otázky na dva diskutující, prosím, jsem s nimi. Nebo na dva přednášející, tak jsem s nimi. Všichni chtějí na oběd. Asi všichni chtějí na oběd. Tak, prosím. I think it's my duty to make the compare, I think it's my duty to compare a little bit that what I heard with the GDR situation, and we have in the GDR we have a similar structure which was established after the June uprising called Einsatzleitungen. It was a body of five, also on the district level, with more or less the same personnel, the local chief of police, the local chef of state security,
the district secretary of the party and the head of the civil administration and the head of the local army too. This was this was it was not very clear if this is a party structure of or a statal structure. At the central level, it was called Security Commission of the Politburo. So until 1960, and so it was clear that this is a party structure. After it was remained National Defense Committee, and it seemed to be a statal structure, but it remained the same thing. It remained a party structure. There were no member of other parties, and in the DDR there were other parties in there. Only you had to be a CD member for being in that body. We have all these the three levels: district, regional, and central. Judiciary matters were not often discussed in these bodies. Only in the 50s a bit. Then in the 60s there were established other kind of bodies on the regional and the central level were specialized on these judiciary matters, called but it's the name is not interesting, but they were specialized on these judiciary matters, and the central body had a very important role in legislation too, not only the ministry. I have one question: the prison service disappeared in 1950. Mm-hmm. This would be an analogy to GDR, because in GDR the prison service was part of the judiciary at the beginning, and then they followed the Soviet example and they put it in the responsibility of the Ministry of Interior to the police. Okay, it's just just short reaction from me. Actually, thank you very much for such a note, because I originally wanted to ask for the situation if there were such a security troikas as the Soviet logic used that Soviet expression also in GDR, because according to my knowledge, the situation is quite well described in Soviet Union, but not in other European countries of former Eastern Bloc. The note about the state and party structure members of such a bodies. Actually, it was just cosmetic in my eyes, because even the members from state departments, from state bodies, had to be party members. Yeah. So it depends just on the position of function they held. So thank you. Jo, chceš reagovat? Já jsme si to vyjasnili, že to bylo tak jako... Dobře, tak ještě se zeptám, ještě by byla nějaká otázka, stručná, krátká? Děkuju. Pokud tomu tak není, tak bych vyhlásila přestávku na oběd. Oběd je tedy tady podle programu plánovaný do 13.30, říkám to dobře, ano. Potom se sejdeme zase tady a budeme pokračovat.